Máme za sebou třetí ročník Bajku Valachy na Bílé. Letos byl Bajk Valachy pro lidi, kteří mají e-kolo. Byl pro lidi, kteří si chtějí jenom se projet na 20-kilometrové takové fitness trase. Ale byl i pro sporťáky, pro které bylo 27 kilometrů tak akorát, anebo pro ty maratonce bajkové, kteří jeli celých 47 kilometrů. Ale byl to i parádní závod dětí. Rozmanitost trast i rozmanitost účastníků dokazuje, že Bajk Valachy je závod pro celou rodinu, která když sem přijede, tak se dokáže bavit celý den, dopoledne dětskými závody a odpoledne závodem dospělých, ale i rodinnými závody. Takže neváhejte a užijte si Valachy, užijte si Bajk Valachy na Bílé i v roce 2025. A těším se na vás na závěrečném dílu seriálu Datard Valachy Tour a Franz Josef Kaiser Dětské Valachy Tour 19. října na Galíku ve Velkých Karlovicích, kde nás čeká Běhej Valachy, závěrečný díl a vyhlášení celkových vítězů seriálu Datard Valachy Tour. Ahoj v Karlovicích!